Tak Plus video. František. já se řekl tak. Špatný. Jakože to ještě neumím. Ticho, nesmějte se. Vážné to vážné. Prosím vás, To je vážné. klid, jo? To je vážné. Klid, prosím. To je vážná věc. Není Honzo, Honzo, pojď sem. Honzo, a neho... pojďte poslouchat. Neorganizuju, neho. Pojď poslouchat příběh o starém McDonaldovi. Vyhrál zájezd do Londýna. No, kurde, však, jak já se tam domluvím. Anglicky neumím, ne? To nevadí, stačí, když budeš mluvit pomalu a oni ti budou rozumět. Dobré, no, tak dojel do Londýna a zajde do hospody, chce si dát pivo. Sluhavi z dolu lází, jsou v Londýně na zájezdě. Dal bych si pivo. Dostane pivo, sedne. Za chvíli přijde druhý pán a říká: jsem Havíř z dolu František. Dal bych si panáka. Dostane panáka, sedne si k němu a ten první povídá: Havíř z dolu lází. Vyhrál jsem zájezd do Londýna. A druhý: jsem Havíř z dolu František. Jsme z jednoho kraje. Nechápu, proč spolu mluvíme anglicky.